prvního videa a dnešní video bude speciál zapad na to beratě. Jak stanu z postele, tak odlepím ze sebe peřinu a protáhnu se. Potom si jdu učesat a dívám se, jaké je počasí. A potom půjdu na záchod. A jak přijdu ze záchoda, tak se budu převlít. Jak se převleču, tak se budu ustvat postel. A pak si ještě půjdu pořádně pročesat vlasy ke oknu a pořád se taky dívám, jaké je počasí. A pak se přesunu na hygienu.
A po hygieně jdu dělat nějaký blbosti na madraci. A potom se jdu napít pití. Potom se jdu podívat ke oknu, jestli se obloha vyjasnila, nebo pořád je stejná tak, jak je. Ale takže nemám štěstí, protože je zatažená. Stále mě to mrzí, že to nemám. No, tak, ale co se dá dělat? Počasí nemůžu vymést sám, nedá se nic dělat. Potom třeba jdu někomu zavolat, mamce. Ahoj mami, to jsem já. Ještě spíš? Tak dobré ráno, jak jste se vyspali. Já si teďka hraju. Ano. Ano. Budeme mít. Ano. Ano, budeme mít cvičkovou. A když jsem dovolala, tak se jdu projet na kolebce. A doufám, že se vám tohleto video líbilo, like, odběr a čau.